Dámy a pánové, závisláci, mám takový pocit, že se nám teď chvilku bude boj vyhýbat, protože momentálně my nemáme absolutně žádnýho nepřítele. Já když se na to podívám, tak my jediný, koho máme za nepřítele, je Zlatozub, který momentálně je na tom tak, že kruci, no, kam mi to utíká. Víme, jak na tom Zlatozub je, že? Zlatozub je jediný tady a tady se Halo? Cože? Tribe Lord. Jo, už jsem se lek, že mám město. Tohle mě trochu znejistilo. Nicméně Zlatozub je náš jediný nepřítel, který má jediný pohyblivý město, který může verbovat, takže ten momentálně nepředstavuje žádnou hrozbu. Což znamená, že momentálně nemáme s kým bojovat, což znamená, že teď bude pár kol jenom čistě přemísťujících se. A přemýšlel jsem, že jelikož momentálně míříme se Zatanem směrem na sever, tak bychom asi mohli malilinka to trochu změnit naši armádu, protože my máme přece jenom už trochu zastaralou, máme tady techniku, která momentálně není úplně ta top. A přece jenom náš Zatan, jelikož je to naše vlajková loď, by měla mít to nejlepší. To znamená, že mu to dáme a pak se posuneme zase směrem na sever a už by bylo na čase konečně začít likvidovat ty orky, pro boha. No, nicméně, my momentálně nemáme s kým pohybovat, protože jsme toho udělali spoustu už v minulém díle. No a proto já si tady očividně musím utratit ještě suroviny, které tady mám. No a pojedeme do dalšího kola. Co dál, co víc tomu říct? Další kolo je tady a my se můžeme pořádně začít soustředit na to. Tyhle my možná ale přece jenom naverbujeme novýho šlechtice, jenomže my pravděpodobně máme momentálně problém a to, že... proč nemůžu pekelnou výheň? No, my bychom měli momentálně boostovat co nejvíc tohle. A to z jednoho jediného důvodu, protože to jsou nejlepší jednotky na milí. A my máme ještě, myslím, tři tyhle ty pekelný stráže se štítama, který bych pravděpodobně zrušil a místo toho naverboval tyhle ty velký zbraně a ty se štítama přehodil na pekelný gardy. To znamená, že my bychom teďko měli co nejvíc výzbroje utratit za tu pekelnou gardu. Doufám, že nám to k něčemu bude. A hlavně my se Zatanem se přesuneme dál na sever. No a doufám, že nás tato armáda dožene a dá nám ty jednotky a prostě inovujeme naší válečnou... Stoj Zatane, stoj, tak, naší válečnou mašinérii, protože samozřejmě my potřebujeme mít ty nejlepší jednotky na naší vlajkový lodi, samozřejmě. No, hlavně, dáme si tam ty kdáje, doufám, že je budu schopný využít v normálním tom působení, nicméně asi dáme pryč hobgobliny, takže místo těch střelců si dáme naše vylepšený střelce. Určitě tam nechceme tyhle ty se štítem, určitě tam nechceme tohle, takže my si tam nahodíme šup. Tady máme dvoje tyhle ty, to by nám mělo stačit, dvoje. Máme tam ještě možnost přihodit tohle, dáme pryč dělostřelectvo a dáme si tam moždíř. Dáme si tam jednoho toho železného démona, teď jsme momentálně na 20, jenomže my potřebujeme dát ještě pryč hobgobliny. No jo. My si tam asi vezmeme kentaura, protože u Zatana ho nemáme. A no, ještě chceme tam dát tu letaj toho býka pohromy. Asi bychom tam klidně mohli dát býka pohromy, co? No a tyma, že bychom si vzali ještě jedny, kentaury. Proč by ne? Já jenom doufám, že to sestavení, který nám teď bude Zatan mít, že to je správně postavený. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, máme tady 4 kent. No, máme teda větší jízdu, ale to by nám jako nemělo vyloženě vadit, že jo? Já si myslím, že tenhle ten setup je skvělej. Problém je, že tenhle ten kentaur má teda jako čtvrtou úroveň, tak to budeme muset trochu busnout, tam budeme muset na něj dávat trochu bacha. Aby chudák neskapal hnedka v první bitvě, protože tahle armáda přece je jenom agresivní a vůbec ničeho se nebojí. A to by mohl mít trochu problém.
Nicméně tohleto už jsme pohnuli krucinál, Skalix, jo. Skalix se nám teďkom tady půjde prozkoumávat tyhle ty spodní vody, protože já fakt nevěřím tomu, že tam prostě nic není. A hlavně bychom konečně chtěli prozkoumat body, nebo místa na mapě, kde jsme ještě nebyli. No, s touhletou armádou jsme chtěli zabrat město. A říkám ti, že tady jsou 100% zalezlý skavení. Takže my jim budeme muset vyhlásit válku, že jsme si konečně udělali jednoho nepřítele. Okej, skavení odhaleni. No dobrá, no, takže válka je na spadnutí. Skavení, teď zažijete peklo, který Katajci už mají za sebou. Tohle rozhodně není armáda, která by stála za boj. Tohle nejsou žádný protivníci, který... Okej, postavíme továrnu. Tohle nebyli žádný protivníci, který by nám mohli stát v cestě. Problém je, že kolik je tady těch skavení? Počkej, ty skavení jsou tak malí. Ty skavení tady mají už jenom jedno, počkej, ještě jedno, tady mají. Tohle vypadá spíš jako zbořený, než že to by to bylo skavenský. Tohle má skavenu. Tohle mají skavení, počkej, že by tady skavení fakt měli jenom jedno město už. To se mi nějako nezdá. No, každopádně jsou tady ještě tyhle orkové. Tady by mě zajímalo, kam tyhle ty elfové se jako ženou. Ne, tady nebude žádný. Já mám pocit, že brzo budeme bojovat zase ty vole s celým světem. Mám takový pocit, že tohle nám dlouho nevydrží. No, počkej, co to tady, počkej, co? Maximální kapacita konvoje příjem sla? Ujujuj. Suroviny 500, ježiši Maria. No, tohle bude parádička, nicméně my tady chceme rozhodně výzbroj. Jo, tady máme málo budov na to, kolik je tady věcí, proboha, my budeme muset oželet spoustu věcí. No, ale my se s tím nějak vypořádáme. Rumburak konečně vymaže tady toho Jodu. A konečně se zbavíme toho Zlatozuba. Tak, Zlatozub vymazán. Konečně máme zase... Ujujujujujuj, Cirinko, to je moje kafe. Kam ty lezeš? Jmenu moje vylezla na kafe. To je moje ledový kafe, který je pro lidi a ne pro potkany. Už tak jste jak na perkách, už tak jste jak rakety. To kafe by vás vystřelilo do nebes. Co hledáš? Šep. Tady žádný pití páničkova kafe nebude. No nic, Zlatozub zničen, to je skvělá zpráva, nicméně my si zabereme tohle město. Až tam teda dojdem, což asi pravděpodobně v tomhle kole nebude. No a Zimzat už má doverbovaný ten toho rozbíječe, no tak my můžeme se odsaď z tohoto místa, konečně přesunout někam, kde to bude mít nějaký smysl. Což je samozřejmě zase ten sever. Já jenom doufám, že na nás nikdo nepřijde z boku. Tady odsaď z tohoto krásného bodu, a to by museli ale přijít úplně jako z druhé strany světa, že jo? Nicméně je pravda, že tady na té straně... Kdo tam asi jako momentálně vyhrává? Když to vezmu, máme tam temné elfy, máme tam ještěry, máme tam dokonce vlastně ty, že jo? Ježiš, jak se jmenujou? Bordelaus, jak oni se jmenujou? Ježišmarja, asi nejsou schopni vzpomenout. Jak se jmenuje ta frakce? Ježišmarja, moje skleróza. My je ani nevidíme momentálně. Bretonci! Ty vole, to je taky ta moje hlava dutá. No, každopádně, tady můžou být Bretonci, můžou tady být... tady odsaď začínají, že jo, ty. Upíří pobřeží. Tady je Říše, nebo spíš Markus. Ale samozřejmě tady dole máme ještě jedny ještěry. A máme tady Dzinče a já teda vůbec nevím, jak na tom Dzinč je, protože on většinou působí tady na tom místě, tady dole a někdy se teda jako vyprdeli i tady. A hlavně my vůbec nevíme, jak na tom jsou vznešený elfové.
My jsme měli zjistit opravdu, jak to tady vypadá na tom západě. No, to by mohlo být ještě zajímavý. Nicméně my už máme zase se všema odehráno, no to je hrozný, takže já si jdu zatím utratit všechny svoje zbývající peníze. Momentálně výzbroj nemáme, nemáme ani suroviny, takže je to jenom o penězích. No, tak já jdu utrácet. Oh, technologie vyvinutá, naši šlechtici a hrdinové budou mít o 5% víc života a budou mít o 10% větší sílu zbraně, což je absolutně neuvěřitelný, čeho pomalu dosahujeme. No, každopádně, pomalu Zatana bereme na sever. Zatan opravdu na severu bude potřebovat s těma orkama trochu zatočit. Skalix, ten tady pojede podél pobřeží. Já přemýšlím, jestli nepojedu podél tohohle pobřeží. Pak nevlezu tady do toho portálu, abych se podíval, co se děje na tom. Ty vole, to jsme měli udělat, ale možná jinudy. Holy moly. Není tady taky někde nějaký portál, asi ne, co? Tady na tom. Tady je něco. Jo, jenomže to vede sem. Ok, no dobře, takže bychom se portnuli sem a pak vlítli. No, bude to složitý. Nicméně to asi tak udělám. Takže my pojedeme směrem na jih a pojedeme směrem k tomuhle bodu. OK. Dobrá. Ale potřebujeme teda vědět, Skalixi, kudy můžeš jet. Takže Skalix se pohybuje a tahle armáda verbující, no dobře. Vezmeme ho někam, kde může naverbovat jednotky, které potřebujeme. Suroviny potřebujeme. Všechno počkej, cože? V tomhletom městě se dá postavit něco... Víno. Produkce sudů víno, ok, já tady asi zruším ty hradby. Tady ty hradby asi jako fakt nepotřebujeme, postavíme tam víno. No jenom, že my jsme chtěli naverbovat tady ty jednotky, co můžeme verbovat tady? Můžeme verbovat trpaslíky, můžeme verbovat dělostřelectvo. To asi momentálně asi pofrčí tudy. Takže pojedeme nahoru a potřebujeme tam doverbovat ty trpaslíky. Nicméně počkat. Kdo má ty? Jo. My budeme muset tohleto zrušit a naverbovat, ty vole, to mě tak, ale okej. Okay. Oni mají docela dost jako levelů. Což mě teda docela jako mrzí, že to budu muset rozpustit, ale ono to prostě jinak asi nepůjde. Kolik my můžeme naverbovat momentálně? Jo, tady to ale neuvidíme. Krucinál. Tak. Kolik my můžeme naverbovat troje, což by bylo úplně skvělý místo těch. To by bylo úplně ultimátní. A pak by nám zbývalo prostě... tři, který můžeme navrbovat s těma velkýma zbraněma, že jo? Ham. Každopádně tyhle těch trpaslíků bych asi taky se někde měl zbavit, ty velkrucinál. Ty jsou úplně bezpředmětný. Ty bych měl dát do nějaký casual armády, štiva, já jich mám, koukám pořád docela dost. Dohromady 9 těch trpaslíků. No, já se asi momentálně ale přemístím dál. A naverbujeme to někde vejš. Což by vůbec nemuselo být špatný. Ok, pojedeme nahoru a uvidíme. Cestou to někde zrušíme a naverbujeme ty jednotky, které potřebujeme. Zatím na to máme klid, měli bychom toho využít, dokud to jde. No, tady mi doufám, že pokud budeme podporovat naše spojence, že budou vzrůstat, au, počkej, oni zničili ty orky, ty elfové. No dobrá, možná bychom měli teda zabrat tohle město. Počkej, my budeme mít z každý provincie, a již potom my je zkonfederujem, takže proč ne, že jo? Proč ne? My potom ale potřebujeme hlavně dodělat ty skaveny. To by vůbec nemělo být špatný. Rumburak, ten tady jde zabrat to město. Rumburaku. Základnu nebo továrnu? Asi základnu. Zabereme tady základnu, nicméně k tomuhle městu patří který? Tohle a tohle. Pro ty města si určitě budeme muset dojít. My jsme měli provincii. To by neměl být problém, orkům nakopeme zadky.
Ty nebudou mít absolutně žádnou šanci proti nám. Tak, další armáda, která se přesunuje na sever. Která má, koukám, nový levely. No a my máme zase jako odehráno. Krucinál, tohleto ale teď momentálně frčí. Rychlostí světla, nicméně já se podívám, kde utratíme tu suroviny. Nicméně bych měl zase boostnout trochu tohle. Možná by se dalo boostnout i nějaký ty váleční stroje. Krucinál, mizí nám ta výzbroj tvoje docela rychle. No a hlavně my se musíme podívat, kam pojedeme dál s tímhle. OK, dobře, tohle by nám zvýšilo, OK, damage. Ale máme i průmysl, kde bychom chtěli někam se pohnout. Pohybový dosah v kampani, poskytovaný hlídkovými věžemi, náklady na udržování, poskytované hlídkovými věžemi, obranné zásoby. Je tady něco opravdu zajímavého, konvoj, ty nám jako moc nepřinášejí ty konvoje, že jo? Všechny konvoje dorazí do své trasy, získají další jednotku. Oh, počkej, ale tohle je dobrý. Tohle by bylo jako ale dobrý mít. A v čarodějnictví máme co? Tady asi momentálně máme počet použití okej. Vezmeme si další bombardování. Jelikož my ho momentálně... Máme, ne? Počkej, máme ho v té zatanské věži. Nemáme všechny? Ne, vlastně nemáme. Oj, no, my budeme muset... Ty, ale oni toho mají docela ranec. Šmejdi. Proč my vlastně jsme tohle už všechno nesebrali, teď ta frakce už neexistuje? OK, příjmy z budov, sídel, beru. Suroviny za každé kolo, proč si vole, tak... Krucinál, na co jsem čekal, pro boha. Pohybový dosah v kampani po vyhrané bitvě, šup ho. A tady máme poskytovaný náhodný předmět. Fakt? Krucinál. Magický rezervy plus vězat. Do prkinka, proč jsem tohle už dávno nezabral? Tý frakci, která vlastně už neexistuje, ta vlastně byla zničená, že jo? Už žijou jenom přisluhovači konkláve, legie Asgortu a stoupenci Hazutasu už jsou fuč, že jo? No a díky tomu právě my jsme tady zabrali všechny tyhle ty křesla, které nám můžou dát nějaký boost, pro boha. No, tím pádem já se podívám na ty suroviny a jedeme do dalšího kola. Očividně, jelikož máme prej málo nepřátel, tak se jako nuzácká frakce zelenokožců rozhodla, že si na náš úkor jako budou vylepšovat reputaci, svoje renomé, který mají tady jako hrozně špatný. Popravdě oni mají jedno město, čím jako asi mě chtějí překvapit. Každopádně tohodle my se fakt nebojíme, takže my válku rozhodně přijímáme. Získali jsme novej item, schopnost kámen moci. Já úplně tuhletu jako, okej, dobře, dobíjení magie, no, zatím jako mi nepřišlo, že bychom měli problém s tím, že bychom měli málo magie, takže jako, to mě úplně bohatě stačí, nicméně já když jsem tady u toho, tak já to tady rovnou naklikám. Hoj, suroviny, potřebujeme hodně, moc, hodně surovin. A peněz my se taky nebojíme, no, každopádně. My s Cyrinkou vyrážíme na sever se Zatanem, že? Že jo? No. Každopádně přemýšlím, jestli s tím Zatanem nevlítnu na ty orky tudy. Možná by vůbec nebylo špatný na ty orky vlítnout tudy. No a s touhle armádou my se posouváme furt dál, no. Jako budeme muset někde potom ty jednotky naverbovat. Nicméně to je, koukám, že my tady můžeme stavět neustále. 700 páďo příjem. OK, tohle nám moc velký příjem nedává, ale pro mě, za mě. Já, co je tohle to vůbec za město? Jo. No, něco jsme utratili, ale my potřebujeme se hlavně pohybovat, krucinál. Skalix, já mám takový pocit, že ať Skalix půjde tady, tudy půjde, tak je to vlastně úplně jedno, protože my tam stejně vlastně na ty břehy nevidíme. Ty břehy prostě, na nich nic není, očividně. No nic, tak mu rovnou mu dáme, aby... Kde to pro boha je? Kde je pro boha ten portál? Ježíš, on je až tady? A tady na tom ostrově by něco mohlo být.
Takže se nejdřív podívám, ježišmarja. Přirozený ztráty. Uvidíme, no, kolik přirozených ztrát ztratíme. Než se dostaneme do svého doupěte. Než se stále posouváme... Jadry. Okej, koukám ty vole Nargl, ten si jako taky dělá zálusk na tohle město. Nicméně já jsem rychlejší, co znamená, že to je... Ho, zase skavení. Já myslel, že tohle město nevypadá na skavenský, no očividně je. Což znamená, že tohle město prostě momentálně naše. Nám prostě tady nikdo nebude odporovat. My ty prostě skaveny odsaď vyženem. Ať se jim to líbí nebo ne. My si tady ty města, pěkně, ježišmarja, tady je zase něco? Počkej, to nám dává verbování. A když to my momentálně jako nepotřebujeme. Tohle bych klidně oželel. A proti tomu peníze a suroviny rozhodně neoželím. Jak jsou na tom ty orkové? Už je tady likviduje ten Nargl s těma chaosákama. Vypadá to, že chaos tady něco proved. Ale kam ty Archaonovo... On jim tady toho zničil docela dost, krucina. Kolik oni mají těch měst? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To není žádná sláva na orky. Každopádně kosti třasové ještě žijou a mají jedno město. Tohle bude ještě zajímavý. Nicméně ty trpaslíci, který máme zničit, tak ty mají kolik měst? Jedno a druhý. Jo, mají ty města teda jako docela daleko od sebe. To se jim asi hodně dobře brání. Hodně dobře. No. Ale momentálně nebudem tady debatovat, protože Rumburak se už řítí na orky. Každopádně tohle město k tomu patří, že jo? K tomu, co máme my, jo. Takže my jedeme přímo orkům na jejich území. No a v dalším kole bychom konečně mohli to jejich město napadnout. Nicméně nepočítám s tím, že tam bude nějak velká obrana. Ale je pravda, že my jsme dlouho už nebojovali, což je teda velice smutný. Tak, s touhle armádou, no my se furt někam přesouváme, to je hrozný. Hold prostě je to všechno hrozně daleko. Což znamená, že já si tady hold prostě zase utratím ty svoje... Když ono není co utrácet. Což znamená, že my asi jako jeden prostě rovno do dalšího kola, protože jsme všechno utratili už během hraní. Oh my gosh. Co se to děje? Divoký hon. On žije, nový divoký hon. Stihne pomsta živé i mrtvé. Tyto neklidné duchy je nutné zastavit, jinak se z tebe i tvého lidu stanou oběti Kurnousovi, co? Počkej, nechceš mi říct, že nám to vzalo zase dole to město, těch lesáků, a my to budeme muset znova dobíjet. My se odtamtať zrovna jako... Vítězství v kampani. Ježíši Maria, my musíme až s... No dobrá, no, takže my musíme vybít úplně všechny lesáky. A já mám takový pocit, že ty lesáci momentálně, ty se tak rozlezou. Že my budeme... Počkej, já se musím podívat. Neříkej mi, že nám to zabralo za tohle město. Uf. Já jsem se úplně nejvíc bál toho, že se tady teď objeví miliarda armád. A já se budu muset se všema těma armádama vracet. Naštěstí se nestalo. Zaplať pámbu. Jsme tohleto momentálně jako nepotřebuji vylepšovat. Spíš se podívám, co je třeba vylepšit tadyhle. OK, peníze. Příjmy z budov rafinérií. To teď asi jako momentálně nevyužiju. Takže na to momentálně prdím. Asi tam jako spíš ale postavím ty hradby. No a tohle začíná být zajímací. Tohle začíná být opravdu zajímací, protože momentálně máme samozřejmě zase spoustu nepřátel. A... Tyjo, kolik je těch elfích rad? No já jsem spíš zvědavý, jak oni se teďkom rozlezou.
Protože jak já to znám, tohleto, tak oni umějí se rozlejzat opravdu rychle. Vzpomeňme si na ty skaveny, když jsme hráli za Kyslev. Ty byli tak rozlezlí, že byl fakt velký problém je všechny pozabíjet. Nicméně, kudy my se dostaneme tudy sem? Ok, hele, já půjdu sem a odteď to přeskočím na druhou stranu. Já jsem myslel, že tady je to průchozí, no ale očividně není. Což znamená, že za tam to bude muset prostě udělat nějakým special tričkem. Skalix ten má svoji cestu jako naplánovanou, tady asi jako nic řešit nebudu. S touhle armádou konečně můžeme verbovat. Můžeme s touhle armádou konečně něco začít verbovat. No, tady nám to bude trvat dva tahy, tady jeden. Problém je, že my úplně jako nepospícháme s touhle armádou, že jo, takže... My to tady prostě naverbujem. Máme tady možnost naverbovat ještě jeden moždíř? To by vůbec nebylo špatný, když jako my jeden moždíř máme, že jo? Počkej, my jsme chtěli ale toho železného démona někomu naverbovat a já teď nevím komu. Nejedno, prostě ho naverbujem a uvidíme, komu to střelíme. No, nicméně počekat, my můžeme už našeho ničitele Gdaje. Děláš si ze mě srandu? Chceš mi říct, Vivino, že ty si teď vysypala celou tu misku s tím zrním? Já ji kopnu do zadku, tohle není možný. No, každopádně, zpátky ke hře. Naverbujeme ničitele, naverbujeme tyhle ty dvoje Gdaje. Někomu to hold potom jako dáme, no, nějak to budeme muset udělat. No, nicméně naverbujeme všechno, co je možný a pak to tam někam rozházíme. No, ale my můžeme ještě s někým tady hýbat. Tady by bylo fajn se asi posunout a dodělat ty skaveny. Já totiž teda hold prostě pojedu tudyma tady tudy a prostě vlítnu na ty skaveny. Jenom doufám, že se tady ty vznešený elfové nerozhodnou, že mi jako zaberou moje města. Doufám, že s nima nebude nějaký vyloženě velký problém. S měsíčníma goblinama ještě teda neválčíme, doufám, že to nějakou dobu vydrží. No a Rumburak, jo, Rumburak už zaútočí na orky. Koukám, že my si teď uděláme takových nepřátel, že budeme mít opravdu problémy. Problémy? Co jsou problémy? Trpaslíci chaosu problémy řešej silou? Což znamená, že nebudem sebou do toho tahat legie Azerotu. Asgortu teda, jakýho Azerotu, ty vole. Já už jsem zase zpátky ve WoWku, to je hrozný. No, válka orkům vyhlášena. A... My teď máme práci prostě je odsaď vymítit, protože nám to hold říká, aby jsme to udělali, pokud chceme vyhrát tuhle kampaň, takže do toho prostě holdem. Akorát postavíme tady základu nebo továrnu, já teď nevím, co by se tam postavili dole. Ok, postavíme továrnu. Potřebujeme tý výzbroje kotel, aby jsme nám mohli verbovat co nejvíc těch jednotek. Nicméně koukám, že my se tam postavíme, počkej, co my tam máme trpaslíky, jo? Čemu to tam jako máme? Nicméně máme teda dvě továrny teď, no. Tak to jsem zvědavý, co s těm... Ne. Já jsem tady postavil základnu. Vidíte to, jak moje krátkodobá paměť funguje? Já postavím jednu budovu, ale myslím, že jsem postavil jinou. Krucinál se mnou už. No, hlavně, my tady máme někde problém. Ok, to musíme jako napravit. Tohle to jako určitě není dobře. No a koho tady máme ještě? Máme tady Dismonda. Dismond. Ejja. Okej. Koukám, že by se dalo zase docela hodně utrácet. Třeba jim tady boostnout tu výzbroj. Přece jenom ty výzbroje. Sice máme 2400 za kolo. No dobrá. Nebudeme polemizovat, jestli toho máme hodně nebo málo. Dum Thalmanci. Tady náš Barundin. Barundin Plešoun ještě k tomu. Chudák, ty vole, takovýhle jméno. No, tady s tou armádou, ale jedeme na sever. Počkej, tady máme nějak málo jednotek.
Počekat, počekat, máme tady nějak málo jednotek. No, my tady budeme muset určitým způsobem jako ještě tady doplnit to, co tady máme. No, nicméně, já bych se měl podívat, jestli by mi nebylo dobrý jako zvednout kentaury. Zvedneme i kentaury a hlavně jedny váleční stroje. Jedny váleční stroje stačí. Jo, a ničitele. Jelikož můžeme už ničitele, tak by bylo dobrý vylepšit i ty ničitele. No a Dismont. Dismont se teda může pohybovat. Já jenom doufám, že tím, že uteču z toho jihu, že tam fakt nevznikne nějaký problém. Neustále na to myslím, že by to počkej, cože? Jak to, že to nemám postavený ještě? No, což znamená, že na tohle se budu muset podívat příští kolo. Takže Ximpo tady má budovu, kterou já zapomněl postavit. Takže se k tomu určitě brzo vrátíme. Nicméně, dámy a pánové, ale tady už končíme. Zase jsem to už dovršil. No a další díl prostě vyjde zase další den. Takže, dámy a pánové, pokud vás tenhle díl bavil, rád vás uvidím i příště. No a na konci vždy přijde hej rup a bye bye.